soutěž. Já jsem chtěl natočit. Takže kdyby někdo měl nápad, klidně mi to pojďte říct sem. A také máme soutěž tancování a slíkání. Takže kdo souhlasí, pojďte do toho. Kdo nesouhlasí, pojďte vymyslet něco jiného. Tanec ve slíkání, to nechceš, ty vole. Takže já si myslím, že soutěž bude v tancování a slíkání podle tohohle pána. Cože? Bude se slíkat. Už jdu do toho! Dobré jo, já nevím kdo další. Dobré soutěž body shot nahoře s holkou. Bude někdo? Jestli nikdo ne, tak budeme myslet něco jiného. Já se klidně podřídím. A ty můžeš jít dál. No pojď, jdem dál. Můžeš hrát. Chci natočit vencu. A už to jde dolů, jo? Už to jde dolů.